Halo, wo fahren Sie hin? Jo, počkat, vy jste přišli kvůli expresu. No tak to vítejte při sledování. Ropit navrhl změny na autobusových linkách číslo 101, 102, 236 a 385. 101 by měla být prodloužena přes Perunovu a Jiřího z Poděbrad na Husineckou, což přinese dosud neexistující spojení. 102 by měla být prodloužena ze sídliště Bohnice na Zámky místo linky 236, která by se odklonila do Bohnické nemocnice. V jejíž areálu by vzniklo 6 nových zastávek. Zároveň dojde ke zkrácení intervalu na 236, kvůli čemu budou všechny spoje 112 končit u ZOO. Poslední návrh se týká Průhonic. Ty by nově získaly rychlejší spojení s Prahou díky odklonění 385 na dálnici D1. Jako její náhrada by se přes Hrnčíře, Rozkoš a Česlice do Nupak zavedla linka 357. A autobusová linka číslo 122 by měla v újezdu končit celotýdenně. Je vedro, co? Tak se schlaďme pomyšlením na Alpy. Regiojet už zveřejnil podrobný jízdní řád vlaku právě do Alp. Nakonec se kromě trasy z Varšavy rozhodl i pro trasu z Prahy přes Pardubice a Brno. Tyto dvě větve se budou potkávat v Břeclavi, kde se spojí a společně pojedou do Innsbrucku, kde se rozpojí na směr Langenzams a Brenner. Vlak má jezdit od poloviny prosince do poloviny dubna 3x týdně. Kromě toho a již dříve ohlášeného nočního vlaku do Ostende, Regiojet chystá i noční vlaky z Berlína do Lublaně a Budapeště. Dále pak dva páry denních spojů z Prahy do Berlína, do Gdyně plus jeden do Vratislavy. Další pak bude Vídeň-Varšava, Mnichov-Bukurešť a na závěr Praha-Mnichov, kde bude jezdit naftová jednotka. Připomínáme, že od 1. srpna začíná platit nový tarif PIT. Jízdenky v Praze nově stojí 30 a 40 korun. Na příměstské dopravě zaplatíte za dvoupásmovou jízdenku 14 respektive 22 korun a dále si k počtu pásem vždy připočtete nulu. Lanovka na Petřín má nově pro cestující bez kupónu jízdenku za 60 korun. Pokud máte již koupenou jízdenku podle starého tarifu, můžete ji donést na infocentrum DPP, kde bude celý srpen probíhat zpětný výkup. Dopravní podnik spolu s mobilními operátory pokryl mobilním signálem další stanice metra, konkrétně úsek Vysočanská Hloubětín na trase B a stanici Kobylisy na trase C. Nyní tak zbývají už jen úseky Ládví Letňany a Želivského depo Hostivař, které dopravní podnik plánuje pokrýt do konce roku. Poté zbyde už jen stanice Jiřího z Poděbrad, která bude pokryta v rámci její velké modernizace. Pokud se tyto prázdniny neorientujete v tramvajové dopravě, tak nejste sami. Probíhá totiž několik výluk, které do značné míry rozbily pravidelné vedení tramvajových linek. Až do půlky září je uzavřen podjezd na Zahradním městě a s ním i celá trať na Hostivař. Linky jsou ukončeny ve Strašnicích. Uzavřena je i Vinohradská ulice mezi Olšanskými hřbitovy a IP Pavlova, nebo kvůli opravě mostu přes Divadelní ulici úsek Lazarská újezd. Z důvodu opravy železničního mostu je do 6.8. uzavřen úsek Otakarova Kohynor a od 7.8. bude na 20 dní uzavřen i Vyšehradský tunel. A na závěr si ukážeme, jak správně chodit po schodech. Takže jedna noha, jeden schod, druhá noha, druhý schod. A takto to opakujeme celou cestu a ideálně se u toho ještě přidržujeme rukou. No a teď jak se to dělat nemá, například tak, že budeme brát schody po dvou, a nebo všechny najednou. Au. Asi jsem si uštípnul kus kotníku. Takže vám přeju pěkný prázdniny a dávejte na sebe pozor, ať neskončíte jako jeden náš nejmenovaný kolega.